Dámy a pánové, vítejte u 27. dílu Playzone podcastu, dnes po delší době ve studiu a jsou tu se mnou taky mý dva kolegové z Playzone, to Pavel Tučná, Kristian, ahoj. Já přemýšlím, že to je 27, to je letos 27, ne? Letos 27, letos 27. díl a samozřejmě David Speksajlínek, ahoj Davide, čau. Čau, nazdar. Tak kluci, zase se toho spoustu stalo za ten týden, jedeme velmi pravidelně, já jsem taky zase zapomněl říct klasicky, jediný e-sportový podcast, který jede i v létě a ten nejlepší, nejsledovanější a taky nejrozebíranější na Twitteru a na ostatních sociálních sítích. To je jenom k tomu, aby jsme si tady vyjasnili, jak na tom aktuálně jsme a pojďme tady k těm hlavním tématům, které si dnes rozebereme, protože si nechceme rozebírat úplně tak moc novinek, nakousneme na začátku, ale budou pro nás ty hlavní témata. To je RMR kvalifikace, zklamání asi z těch výkonů českých týmů, potom Tipsport CSGO a nějaké to drama okolo prvního invitu, za kterým stojíš samozřejmě ty, takže to rozebereme a lehce nakousneme Blast, protože hned po tomhle vysílání ve 12.30 začíná Analyst Desk Blast Fall Final. Nevím, jsem se zasekl, protože vždycky říkám Spring, to pletu dohromady, tak je ono to fall. To hlavně prostě knockout stage, tomu říkají jedni, druhý říkají group stage. To bych chtěl, to bychom v tom hlavním tématu mohli rozebrat, jako jak moc je relevantní ta první část, kterou jsme mohli vidět minulý víkend. Jasně. Blastu, protože ty si ho hejtil minulý, já jsem na tím hodně přemýšlel. Já mám tady něco jiného. Musíme si o něčem říct, takže to je fajn dneska. Ne. Tak dobře, tak světavě. My jsme si tady říkali před vlastně vstupem, že bychom určitě měli rozebrat samozřejmě světavský LOL turnaj, který je prostě tak tradiční, tak známý a tak oblíbený mezi všemi sportovními fanoušky. A vlastně jsme si řekli, že my, jelikož všechno kritizujeme, tak úplně nemůžeme o tom turnaji mluvit, protože kdybychom tady i nějakou malou kritiku dali, tak nás scéna sežere. Takže tady to možná vynecháme. My se bavíme hezky o věcech z některých. Bylo to skvělý, všichni si to chválili. Jako já si myslím, že tam ta atmosféra, že to je prostě fakt unikátní tady v tomhle, že tam prostě lidi jedou s jasným očekáváním a ta atmosféra na místě prostě tím, jak je to takový jako komorní, 300 lidí se tam vejde, když sedíš na hlavách, tak je to prostě jako, je lepší být, Bratislava nás naučila, že je lepší, když je určitě míň lidí a je narváno, než když je víc lidí, ale je to rozprostřený v tom, protože Svitavy vypadá, kdyby tam bylo 1000, ale vždycky je ten argument k Bratislave, nebyla tam vodnice určitě ve Svitavách. To nebyla, no. A tam by se spustil požární alarm totiž. Je to tak. Je to možná návrat trošku k takovým těm komornějším lamkám z dřívější doby, když se podíváme na ty záběry z mečera, jak sedí všichni okolo těch rovných dlouhých stolů na tom mečere, tam jsou, tak to je něco, co možná bere takovou nostalgii a vrací to právě tyhle ty lidi, tyhle ty staříky e-sportové jako banán třeba do těchto těch, a proto si to tak chválej do těchto časů. Je to tak. Je to možný. Potom tady mám jednu z dalších novinek, že Shady jel s holkama ve vlaku. Super. Vlastně na tu akci, kterou ty se tady minule hejtoval, tak byla tam fotka taky. Ty strašně plítváš s tím slovem. Takže jak to hodnotíte, že Shady se takhle dal konečně i s druhým pohlavím? Jako? Tak Shady si chválil, že dostal konečně hodně peněz, tak jezdí vlakem do práce. to je dobrý, takže okay. Zase samozřejmě klasicky trošičku. Ale jeho vlastní vlak, víš, tak z toho vtipu vlastní vlak. Jakub si vlak. Z hooker jsem Blackjack. A třetí taková novinka, dneska to máme opravdu rychle, přeskočíme na hlavní témata. Obletěli vlastně servery fotky Guardiana, jak zhubnul, tak přeskočíme tady teďka. Pavla, Davide, výborný posun, ne? Když se podíváš... Pro content relevantní CSko. Myslíš, že se pak hraje třeba i líp, když máš, jako zvedne se ti podle mě sebevědomí, asi se cítíš líp i na těch lankách, takže může to pomoct tomu výkonu a celkově, když na to narazíme, nebudeme tady rozebírat to zhubnutí, skvělý výkon, samozřejmě chválíme, a tak může to zvednout možná i potenciál toho výkonu v samotné hře. Hele, určitě, jako já si myslím, že člověk, který nedbá o sebe, jako o tu svou tělesnou schránku, tak potom prostě nemůže být kvalitním sportovcem a je úplně jedno, v jakém odvětví se tady o tom bavíme. Prostě pokud se nestaráš o tu svoji hlavní věc, který je to tělo a ruku v ruce s tím jde i hlava, tak to prostě nemůže fungovat. Já si myslím, že tady to prostě dlouhodobě nemohlo fungovat. Jsem rád, že to organizace a Guardian podnikly kroky, který podnikly, protože evidentně to funguje a já si jenom myslím, že i s tímhletím krokem by měla vlastně Guardianova výkonnost jenom stoupat. Rozhodně, určitě se možná k tomuhle týmu ještě dostaneme u toho samotného tématu českého turnaje, Tipsport CSGO Praha, který se blíží, ale já bych začal tím, co asi na co jsem se těšil dneska nejvíc, na to je jedno z těch hlavních témat a to jsou RMR kvalifikace, který teda mě už osobně tím, jak víc mám rád to český CSko a tím víc, jak jakoby vnitřně fandím těm českým týmům, tak jsem extrémně zklamaný. Opravdu viděl jsem hrát teďka Syndra, ten poslední zápas, když začneme tady od konce úplně.
A je mi to fakt líto, že tyhle týmy se ještě nedostávají přes ten druhý sled týmu. V podstatě mě Sinners teďka přijdou, že jako naráží do těch týmů 50 až 100, tam velmi často vyhořejí v těchto zápasech. A myslím si, že to jsou, pokud chcem, aby jsme tady měli nějaký stabilní tým zápasy, který by měli zvládat. No a já, když se teda zaměřím na to poslední utkání, 8-7 po halfu, zvládnutý první body, bylo to 10-7, pak ztráta, možná zbytečný kola, pak jedno vyhraný kolo, kterým se oni vrátí do zápasu na tý miráži, ale prostě náběh na miráž, na miráži na Bčko a vlastně jenom jeden zabitý hráč soupeře, tam vlastně to jsou ty kola, které rozhodovali. No. Ale je první věc, zaprvé, když teda všechno kritizuju, jo, tak první tady věc, kterou, které já nerozumím, tak proč prostě každá ta kvalifikace má jiný počet slotů, nevím, jestli to má jako gradovat, že vlastně teďka na té poslední je 6 slotů, 5, 4, nevím proč, prostě po každé nebylo 5. No to úplně negraduje, 5, 4, 5 a 6. No, začínali jsme na 5, 4, 5, 6, jo, tak nevím, proč nebylo prostě 5 na každou, aby ten systém byl vždycky stejný. Ale to, ne, že by nám to pomohlo, ne, že by nám to jako nějak dramaticky pomohlo v tom, aby se tam český týmy dostali, ale prostě je potřeba si říct, že ta kvalifikace na Remarko, že to jsou žně takový, že to jsou prostě jatka. Jsou to BO jedničky, kdy ty nemáš žádnou přípravu na ten tým, jo, není tam prostě, se to nasíduje, je to obří single elimination pavouk, je to ještě single elimination, nemáš tam žádný ten život záchranný, když jednou klopítneš a jo, třeba teďka si myslím, že ta třetí kvalda byla jako plná velkých překvapení, ale i takový týmy, který zrovna dneska se o tom asi budeme bavit hodněkrát, Astralis tady vyhráli skupinu, porazili silné týmy, a v RMR kvaldě těžce bojujou s tím, aby se prostě prorvali tady přes, i když jsou vždycky první seed, to znamená, že vždycky jsou jakoby pak seedovaný proti těm relativně slabším týmům, tak prostě s tím i tady takovýhle týmy jako těžce bojujou, no. Takže jsou to prostě jatka, je to trošku coin flipy, no. Davide, za tebe, no, protože k těm českým týmům můžeš i těm ostatním, protože Suba se vlastně, myslím, že tu třetí, kterou my vlastně hodnotíme teďka dvě kvalifikace, druhou a třetí, protože od té doby jsme se neviděli, takže pojďme i to druhou, tam se dostala v té druhý dál, nejdál Suba. Jako vypadli z Monte, jestli se nepletu. Že? Spíš než aby jsme hodnotili to, jaký šance jsou v té další, tak bych ještě tady zhodnotil, jak ty výkony zatím hodnotíš ty a myslíš, že ty český týmy prostě jako nepatří teďka třeba do té top 50, která by se měla dostávat na ty remárka? To by bylo asi moc zlý tvrzení, určitě patří do top 50, jsou tady týmy, které by si myslím zasloužili místo v top 30, když budou mít dny a začnou jako na sobě pracovat, tak si myslím, že tam opravdu jako máme z dlouhodobého hlediska potenciál mít třeba dva týmy v top 30, top 40. Ale teď to prostě bohužel tak není, když se podíváme na ty Sinners, tak tam je prostě novej pátý hráč, Suba tam taky měnili roster, že jo, máme tam Mikeyho, jestli se nepletu. Mikey a Luko přišel zpátky. To je Boomerang, tak tam už ho znaje, teď spíš narážím na ty nový hráče, který se jako hůř zapracovávají do toho týmu, potřebuješ je naučit ty svoje taktiky, potřebuješ si s nima prostě sednout, musí tam být nějaká chemie. Teď jako Suba vlastně nepodala vůbec špatný výkon proti tomu Monte, to byl hrozně hezký zápas. Já jsem to teda nesledoval úplně jako celý a až úplně do konce, ale myslím si, že hráli na nuku a nebyl to vlastně vůbec špatný zápas. Jako co se týče ostatních týmů, tak tam jsem vlastně zklamaný, protože Ekloti, od těch jsem čekal upřímně nejvíc. Oni zase nehráli v plnejch. Ale některý. Upřímně jsem od Eklotu čekal možná víc než od Sinners, vzhledem k tomu, jakou mají jako Ekloti teďka formu v poslední době. Sampy, tam to prostě bohužel nevyšlo, tam když dojde na lámání chleba, tak to prostě bohužel nefunguje z jejich pohledu. Ale to jsou všechno věci, na kterých se dá pracovat. Bohužel, Pavel to říkal správně, je to BO1, kdyby ty zápasy všechny byly BO3, tak já věřím tomu, že ty týmy se tam dostanou naše, protože přeci jenom my jako máme týmy, který mají spoustu map v mapoolu, ale pak přijdou ty defaulty typu Mirage, Inferno, Dust a my jsme úplně jako víteme kde. No tak tyhle ty defaulty ale můžou přijít na tom Decideru při BO3 třeba, jako jak vyškrtáš tam samozřejmě něco, co nemáš úplně oblíbený, to i v té BO1. Já nevím, to je takový jako argument, že bych se na tom moc jako nevymlouval na tohle. No, tam jde o to, že ta BO1 je přece jenom riskantnější. Jasný. A ty ten risk můžeš vyhrát třeba. Vyhraješ to dvakrát za ten, ale ty ho potřebuješ vyhrát třeba šestkrát, jo? Potřebuješ v těch kol projít víc, takže to je
kolikrát v pokru můžeš prostě vyhrát, když jdeš co, queeny proti AKčku, jo, máš zhruba 50% a prostě když chceš vyhrát ten turnaj, tak tady takovýhle coin flipu musíš pár vyhrát. Jasně. Můžeš to zahrát perfektně, můžeš zahrát prostě úžasně, ale je to CS:ko, je to jedna mapa. Všichni víme, prohraješ, nevyhraješ pistolky a no, už se to s tebou veze a může, a je tam taková ta, je tam prostě, je to CS:ko, je tam prostě takovej ten landslide, ze kterého se začneš sypat a pak se to těžko zastavuje. To nejsou jenom pistolky, to může být knife round. Vem si, jak jako některý týmy jsou strašně silný. Je knife round, je knife round, to je o jedničkách, je vždycky knife round. No, není to jako, hele, pana Orela, my si vezmeme CT, nebo jako kdyby to bylo na, jako je v CSGO premiér vlastně. Vyšší, já teda zrovna go tady do tohohle narazím, protože minule jsme si mysleli, že Beastík si dělal srandu z Kennyho a říkal, že to probíhá právě někdy coinflipem při těch turnajích, že si hodí. Okay. Nevím, jestli to je zrovna u těchto kvalifikací, ale že u některých turnajích. Tady určitě jsem viděli, viděli jsme knife roundy, no, takže jako knife round je taky takový jako coin flip, nějaký RNG, jasně, nějaký skill v tom určitě je, ale jde proti sebe pět týpků se pobodat nožema, no, tak tam prostě... To je vlastně jak na ulici, že jo, to je taky takový docela RNG. No, sorry, to je tak nějaký jako nekorektní humor tady může určitě být. Ještě je brzo. Je, já jsem se jenom chtěl dostat k tomu, co vy jste tady říkali, vlastně jak jsou strašně důležitý ty BO jedničky, nebo těžký teda, protože já jsem vlastně četl rozhovor vlastně s trenérem Navi, který hodnotil hat-tricku v výkon ve skupinách a říkal, že prostě hat-trick ještě nemá dostatečné zkušenosti v podstatě na tyhle ty zápasy a v těch důležitých kolech, kterých je v těch BO jedničkách ale mnohem víc než při té BO trojce, že jo? Tam řekl to hodně prostě naplno, nebo takovým upřímný přístup to byl, což se často nevidí, že by někdo jako, řekněme, do svých řad vytasil jako takhle upřímný hodnocení nějakého hráče. No. Jako rozhodně on, jako, možná je to za mě spíš jako motivace jeho samotného, aby makal dál v té akademce, ale k tomu se můžeme dostat dál. Pojďme úplně na poslední kvalifikaci, která nás čeká. Je extrémně těžká. Dokonce Vango, který se tady objeví, tak to hodnotil slovy, že to je jedna z nejtěžších posledních kvalifikací RMR, nebo prostě extrémně těžká. Jsou tam Astralis, napadají mě Blue Jays, budou tam Entropic, ještě týmy, který byste vyjmenovali, že budou ty, co budou nejvíc kousat a jdou si pro těch 6 slotů? Je tam prostě, i tím, že ti favoriti, a psalo se to v podstatě na Haltelu vždycky, favoriti neuspěli, tak teďka tam vlastně to, co jsme říkali, co jsem si já říkal tak nějak na začátku, že na prvních dvou kvaldách vypadnou prostě tady ty týmy, jako právě Blue Jays zmiňovaný a tak, tak samozřejmě některým se podařilo, když říkám vypadnou, tak myslím vypadnou z toho potravního řetězce, aby nám už nestáli v cestě našim hráčům. Tak můžeme je vyjmenovat, když do toho skočím, jsou to Sprouti, Falconi, Maus, Aurora, OG, Fnatic, K23, Forze, Monte, to je ten kat, Sinners i vlastně Esuby. A potom 4 týmy z té poslední kvaldy, to jsou Fantasy, Eternal Fire, říkáš, Sargao. Kat, Sinners a Esuby, to zní jako další invite. B8. Toho posledního decideru ty jsi mi říkal, že Estatic postoupili. Estatic postoupili, takže to je teďka ten poslední tým. Vlastně takže některý odpadli, místo. Některý asi překvapení, třeba Fantasy, to je mix tady, určitě, který určitě postoupil a vlastně porazil podle mě tým, který předtím porazil Astralis právě. Dokázali vlastně otočit v té BO trojce, což mě velmi překvapilo, prohrávali 1-0 a nakonec to otočili, takže to je jedno z takových překvapení, no ale k té poslední kvaldě, ty si Pavle říkal minule, jo, český týmy tam, já už věřím, že dokonce se tam dostanou možná třeba i 3, nebo říkal si, je tady šance i pro je ten to druhej, Sinners by to určitě měli zvládnout, tak jak na to koukáš říkali teďka, spíš mě zajímá. Já nevím, já doufám to teďka strašně spíš těžký. Já teďka spíš doufám v to, že jako kluci nemají takovej splín z toho, že už nejdou do toho, že do toho jdou prostě s tím, že furt jsou hladoví potom, jo, to si myslím, že je teďka strašně důležitý, aby oni si řekli, že ty předchozí výsledky, jako jasně, prostě stalo se hodit to za hlavu, což vzhledem tomu, jak v jaké kadenci jakoby hrajem ty zápasy, tak je strašně těžký, ale prostě musí si říct, že ty předchozí výsledky nehrajou roli a teoreticky, ono se strašně špatně říká, že to bude lehčí tentokrát, když prostě postupujou ty týmy, který postupujou, jo, ale Je to 6 slotů. Je to furt 6 slotů, takže já furt doufám, že třeba 2 týmy se tam dostanou, no. Ale jako těch slotů je fakt hodně, jo, ale a český týmy se ještě nedostali k té BO trojce, která rozhoduje o tomhle postupu. Nesmíme na sebe narazit. Zatímco kolik tam bylo konfliktů. Vím, že Dark Tigers se potkali ze Sinners, tam to bylo těsný, 16-14.
Byl tam ještě nějaký duel československý? Nenapadá, mě možná byl, ale... Nevybavuju si, že bych tam zahlídl něco. Musím se přiznat, že jsem sledoval spíš až ty poslední fáze, které se dostanou na hotovo, takže... Tak, no, já jsem si většinou prošel toho pavouka, ale jenom tak jako, že jsem hledal naše, tam, kde jasný, jsou. No. A tam musím teda pochválit neuvěřitelně Chechtu teďka v tomhle, protože mě strašně baví ty jeho live reporty, co jo, píše na Playzone. Dobrič. To jako, super. Že nemusím refreshovat pavouka a furt scrollovat prostě pavoukem pro 512 nebo 1024 týmů, ale můžu se jenom refreshovat. To mě fakt, když jsem to pak to, tak to byl... Pro naše diváky, kteří nevědí, tak to je náš redaktor, který píše na Playzone.cz a tam můžete sledovat i z té poslední kvalifikace vlastně, která bude od pátku do neděle, tak můžete sledovat live coverage a tyhle ty výsledky vlastně mít na jednom místě. Vlastně i výsledky těch týmů, které mají ve svém týmu Čecha nebo Slováka. It is known. Apex, Titans a co tam ještě je? Maus, ty už postoupili? Ne, Maus tam jsou teďka v té kvaldě, ne, jsme říkali. Maus postoupili, ne? Nexti. Maus postoupili v první? Sorry. Takže ty postoupili, to tom jsme, o tom taky psal náš redaktor. No takže extrémně těžký, schraňme to. Na mý straně teda zklamání a už to trošku vnímám jako ten fotbal. Teď se Plzeň dostala do Ligy mistrů. Hmm. Taky prohrávala 1-0, tak třeba nějaká taková otočka jako udělala Plzeň, tak to teďka pro mě teda znamená Remar. Chci, aby se tam dostali i proto, protože je v plánu to samozřejmě streamovat u nás. Bude to od 2. do 9. Vlastně října. A jako furt tam bude český zastoupení, takže furt tam budou jako československý. Ale ne to, co bychom chtěli, prostě ne ten full orga, ne full tým. U toho si ten komentátor tak nezařve, když komentuje toho zahraniční Čecha v zahraničním týmu, jako kdyby Sinners tam bojovali o to. Vzpomeňme, IEM Fall minulý rok, Sinners. Sinners, jaký to byl Banán hype. Banán si tam udělal kariéru. Míšek vlastně si na tom založil Twitter. To jsem ho ještě nesledoval tolik, takže nevím, co tam přesně bylo, ale každopádně hodně štěstí těmhle týmům a pojďme asi k dalšímu tématu. Jasně, a to je možná o trošku ještě pikantnější, protože Tipsport CSGO Praha se blíží. Máme za sebou už i čtvrtou kvalifikaci, nebo ještě ne, včera byla. Už máme všechny kvalifikované včera byla, takže týmy. To jsem ještě si neaktualizoval, tak to mi prozradíš ten čtvrtý tým, okay. který byl. Každopádně máme tady... Ať se dostaneme od začátku, proběhly teďka čtvrtý Open kvalifikace v posledních týdnech a narazíme už během příštího týdne na close kvalifikaci a dokonce i na skupinovou fázi, která úterý potom... začínají streamy tady pěkně z arény. Přesně tak. Úterý, středa, čtvrtek, pak je úterý, středa, čtvrtek, pauza. Pak dáme den lehárko a pak sobota, neděle, pondělí do hraje. A jenom řekni mi, to je věc, která nevím, hráči na místě budou od jakého momentu? 17. 18. na finále. Na finále až, takže no. Na semifinále, finále, prostě tak jak v Bratislavě to bude. Jasný. Vlastně před divákama, kde v Bratislavě byla sobota, neděle, okay. Tak tady bude sobota, neděle před divákama. To je dobrý východisko pro to, na co se chci všechno ptát. OK, tak pojďme k těm postupujícím z té kvalifikace samotné, který postoupili do close kvalifikace, byla to Kryptovat, už jsme probírali, zasloužený postup. Zasloužený první, hezký skalp, nemusí se s tím drbat, prošli tou open qualdu, ale my tam máme teda na začátku skupiny, takže je to takový jako... Jasný. Druhý, teď možná omluvte moji výslovnost, budou to nějaký výbové asi, protože je to Shondo a mají tam ty výbovský obrázky. A je to takzvaná parta nechtěných. Zudis se do toho hodně opřel zase na svém Twitteru, samozřejmě nenechal nic kladným, protože nebyl úplně spokojen s tím, samozřejmě jak skončil v ESUB, tam bylo i ten post jeho na Instagram, už jsme probírali v minulých dílech. Tak parta nechtěných ADX, Zudis, Twist, Quartz a Darbr tak dokázali postoupit. Jaký šance jim dáváte v té close kvalifikaci při té jejich motivaci, kterou aktuálně mají? Ustřílejí to na skill? Jako určitě tam je potenciál, že nepůjdou 0-2. Určitě si myslím, že ať, samozřejmě budou tam složité týmy proti ním, už jenom ty 4 invity na základě mature rankingu do close kvaldy, tak jsou brutální. Jo? Enterprise, Sampy, Suba, Entropici. Wow. Letos fakt máme tu českou scénu hodně. To, co tady nebylo fakt dlouhý roky, tak teďka tady máme. Takže tohle z toho dostat se tady z takovéhle close quality bude insane. Jo? To bude strašně těžký. Teoreticky, pokud trošku štěstíčko, tak si myslím, že tady ten tým by na to mohl mít. Já jenom ještě řeknu, že se kvalifikovali jako mix, ale samozřejmě je to mature tour, nebo road to mature, tak to znamená, že je potřeba, aby byli pod organizací a to znamená, že mají do zítřka deadline. Už se šušká, že něco sehnali? Uvidíme. Co by to mohlo být za tým? Neofight. Takhle, jsou otevřený IBčka. Extatus Revival. Aha. Necrorizers mají nějakou...
ty vždycky takové, mám pocit, jo, že nabírali vždycky takovýhle na ten event. Defeaters můžou, jo, je tam spousta variant. Já vím, kde to nebude, jinak Veles, ty nemůžou CSGO. Ty nemůžou CSGO, ale ne, jsou otevřený i Bčka, jo, takže teoreticky pod křídla si je můžou vzít fakt jako Entropic, můžou otevřít 18. sekci a vzít si prostě tady kluky. Hmm. Ale co jsem tak nějak slyšel, takže kluci by prostě rádi jako nejenom zastřešit na turnaj, ale prostě by chtěli by jako hrát zase někde. Takže není to jenom takovej, možná uvidíme, není to jenom takovej, jako chceme prostě, abyste nám tady, aby jsme si mohli odehrát ty z prostě z Go Praha, ale chtějí něco prostě, kde to bude dávat smysl dlouhodobě. Uvidíme, fakt nevím, nemám, není to tentokrát, že bych nechtěl líkovat, ale byl jsem v jednom kole a ani nevím prostě, v jakým je to stavu. Víte, to je hodně otazníků okolo téhle sestavy, takže budeme se těšit na to. Jak, já teda vidím samozřejmě určitou motivaci v tomhle týmu, protože opravdu hráči, kteří byli nechtěnými, jak jsme to tady označili, a myslím si, že budou chtít, když se setkají se svými bývalými zaměstnavateli, tak ukázat výborný výkon. Takže na tohle. To je takový to vždycky takový ten, na co lidi nevěří, to jsou takový ty příběhy, které jsou zajímavý prostě, jo. To jsou ty dobrý zápasy, který chcem. Takový jaký ty vymyšlený příběhy, Pavle, to zase děláš, to je hrozný. Já bych chtěl ty stand-upy prostě na začátku proti sobě, ano, ty dva hráče. Já taky, to všechno. To vlastně bylo, že jo, na minulém večera, takže něco takovýho. Každopádně včera jsem narazil na to, na jednom kolu se setkali s adminem a ten byl hodně překvapený z toho třetí kvalifikace, že postoupil tým Narcis, Heikol, Feky, Oxid, Dalian a Mikey, tak jak moc, musím se přiznat, nevím to složení těch kvalifikací, ale stoprocentně mě překvapuje a možná mě to řekne, že postoupili z té čtvrtý, jakože Sinners tam zatím nebyli, Akademii, myslím. Sinners tam hráli. Oni je porazili. A i teďka vlastně, já vlastně včerejší kvalifikace, ta čtvrtá, tak jako semifinál, když se tam podíváš, tak tam myslím byla Esuba, Akademka, Sinners, Akademka, Dark Tigers a Insight. Jo, takže jako dobrý na Open Qualdu, tak jako hezký semifinálový tým, jo, takže dobrý, tím teďka teda líknu, že čtvrtý postupivší je Inside Games, vidím to. Takže máme to kompletní, to znamená, můžeme říkat zatím mix kolem Zurise třeba, nebo mix kolem Twista, nebo to je jedno, prostě tady tyhle kluci, pak máme tým Narcis, Kryptovu a teďka teda Inside Games, kteří to doplní. Já jsem si tady schválně vypsal všechny týmy, který si myslím, jakože stojí za zmínku, který nepostoupili. Akademka Sinners, jasný. Dark Tigers, po dlouhé době, nebudeme mít jsem věřil, těm DTG. Jsem fakt věřil. Je to trošku jak to RMRko, jo? Není to, nejsou to takový jatka, ale furt jsou to prostě BO jedničky, furt se tam může stát cokoliv, no. Fady nám nepostoupili, což mě trošku mrzí. Jsem se těšil na Fady, jestli tam uvidíme asi nějaký papouchy. Tak prostě se koukej na PUBG, když chceš Fady. No. Tam nejsou papoušci na rozhovorech. Vandy Heroes, kteří mají mlčet do body, tak nejsou. Esuba Bčko, Ironic Outlaws, který hrajou i RMR Kvaldy. Co tady mám ještě? Moobs, Andromeda, prostě různý tady takovýhle týmy. Který, máme jich tady dost teďka. Já když je tak poslouchám, no, tak mi vlastně dochází, že mi budeme muset předělat jedno to video. Tam totiž nikdo není. Tam se nikdo nedostal nikdo. Vždycky jsme počítali. Takže, no nic, tak to tady vzniklo takhle. To si tady vytvořili pracovní pohovor. My jsme si že samozřejmě dělali v rámci pravda, jako promo videa na mečer, který tam nejsou. A teď prostě jako, když si v hlavě bavím, který ty týmy jsme si tam jako vymysleli, že teda se dostanou přes ty kvaldy, tak on tam fakt ale nikdo není. To tak, no. Teďka se otevřelo celkem zajímavý téma, jestli ty čtyři sloty jsou dost. Já si myslím, že jako teďka, když máme vlastně invity, tak máme dva zahraniční invity do té top 12. Máme dva zahraniční invity, máme 6 podle mlčero rankingu a pak máme 4 z Kvaldy, což si myslím, že je jako dobrý poměr. No, je to dost. Že to je třetina z 12, jsou, že se tam může stát každý, si myslím, že jako dobrý. Jo. Jinak já jenom doplním, že uzavřenou kvalifikaci doplní ty týmy, které už tam byly. To jsou Enterprise, SUB, Entropic, Práka, Sampy, Tip Sport a v té hlavní fázi týmy, a to je ten oslý mustek, jak ty máš rád, Sinners, Dynamo, Eklot a první invite. Bad News Eagles byly oznámeni. Yes. Bylo to oznámeno způsobem teda takovým, že to má nějaký příběh s českou scénou, což má. Byly to Kati, Feremar naposled, Sinners, že jo, několikrát porazili Sinners i Dynamo Eklot. Viděli jsme v tom movíčku, na kterém jste určitě pracovali s týmem. Takže to oznámení bylo takový, některý to nenechalo úplně chladný. Twitter je super, že se rozjel, že vidět, že to je relevantní médium opravdu pro českou scénu. Já si myslím, že většina lidí nespochybňuje ten invite, jako by ten tým jako takovej. I když teda jsou názory, který, já si myslím, že bych nebyl tak přísnej, že bych říkal, že to je dev win pro Bad News Eagles.
Myslím si, že za prvé jsme je neviděli relativně dlouho hrát, za druhé vlastně od breaku a ani před tím breakem oni nebyli zas tak minimálně na holtovo aktivní, ale teďka vlastně vypsali na Twitter, že jsou na 4 turnajích, my jsme jeden z nich teda, ale já si nemyslím, že to je úplně, jsou favoriti asi papírovej, na tom se shodneme, ale já bych řekl, že když to přirovnám fakt k tomu, jak byli favoriti Apex třeba před Bratislavou, tak bych řekl, že možná něco takového. Možná o chlup slabší než Apex tenkrát. Tak to teda bych netvrdil. Myslíš, že ne? Myslím si, že Bad News jsou lepší tým než Apex na Bratislave teda. Když to porovnáme tenkrát ty soupisky. Myslím si, že jo, protože i když se podíváš ale na ty výsledky, který stojí za Bad News a který stojí za Apex, i když porovnáme ty poslední kolik máš jako výsledku měsíc za Bad News upřímně, jako který je vyšoupli tady do toho povědomí. To je to, že mají stickery. To, že byli prostě na majoru, jo. To je to hlavní, co za Bad News stojí. A pak samozřejmě se ti zapíšou do paměti trošku tím, odkud pochází, jo, z jakého regionu, který není úplně nejznámější, ten Balkán, tím, že když tam pomineme nějaký bratranický dvojčat. To by mohly být dýmovnice konečně v aréně, který jsou zakázaný, že jo, tady dýmet. To bychom taky chtěli, Kubo. No, takže jako tady tímhle s tím. Dali dokonce na majoru třeba 4 body face. Ale prostě 14 bodů Kopenhagen. Kopenhagen je takový. Když půjdem tady s tímhle s tím, no takže jedna věc je jako validita toho týmu, co se týče hratelnosti, tak to si myslím, že naprosto splňuje. Není to nic, co by byl totální hunt pro naše týmy, že semka prostě pozvem. Budapest 5. Jedna z těch věcí, kterou často čtu teďka, tak je jako, že je to nejlepší tým, který jsme mohli sehnat. Což je tak strašně daleko od pravdy. Jako člověk by se divil, kolik týmů má zájem fakt přijet na lanku, kolik týmů z top desítky nebo z top pětky máme jako, že řekli, jasně, pokud nebudeme mít časovou kolizi, tak můžeme přijet. Ale prostě je tam takovej velký otazník, jestli má cenu semka pozvat Maus, i když tam mají CZSK hráče, kteří by to tady zdominovali jako faktuálně. Jasně, budeme tady mít Choxe a tak bude to hezký na to, aby si nechal podepsat dres, ale bude to jako herně, když v finále bude 16-4, 16-7. A teďka nechci křivdit jo, našim klukům, ale... To jako kam tu scénu posune? Absolutně nikam. Krom toho teda, že to bude zážitek pro všechny zúčastnění, můžou vystavit fakturu hnedka nějaký a jako čus. Ale já myslím, že tohle to nikam scénu neposune. Zatímco, když se pozvou týmy, které jsou přesně z tohoto hratelnějšího koše v uvozovkách, tak z toho pak může vzniknout skvělý turnaj s skvělým příběhem, protože představa toho, že třeba například Sinners nebo například Dynamo Eklot porazí Bad News Eagle ve finále a ukážou jim, že my jsme tady sakra doma. Tak. To je přece skvělý a ať si říká, kdo chce, co chce, to je prostě hezký příběh. Bylo tam spoustu názorů prostě i v těch debatách. Jedna z nich je, jestli by to neměly mít ty sloty české týmy spíš. Jo, to já jako asi neberu úplně. Za mě ne. Já si myslím, proč bychom tady dávali příležitosti jako úplně týmům, který nepatří do této smetánky. Tam já bych řekl jednu věc, která se nám možná nedaří úplně. A ono to je spojený i trošku s těmi Bad News Eagles. Že jsou tady, že lidi nevnímají dvě takové jako velké bubliny kolem CSK lidí. Jedna bublina je takový ti, kteří mají prostě každý den otevřený HLTV a žerou to, jo. A to jsou pak názory typu, proč tam zvete Bad News Eagles, pozvěte radši Into the Breach prostě, kteří jsou jako zajímavý tým, hratelný, jo. Into the Breach pro nikoho tady, nebo já nevím, koho tady teďka, ať nemusím přemýšlet, tak se tady řeknu Big Akademku, jo, nebo FTV, nebo Endpoint, nebo něco takového. No tak hodně lidi říkali, co jsem koukal na Twitter. My jsme třeba na Bratislavu řešili vyrovnaný tým nějaký, jsme říkali třeba pozvat Blue Jays, může být zajímavý zápas s Blue Jays. Co tam je za přesah prostě pro, co nám by dali, že tady na Blue Jays, jo. Zatímco když půjdu a zeptám se prostě toho, v té bublině ten casual divák, který není na tom HLTV každý den napojený, a řeknu mu, koho radši, Into the Breach nebo Bad News Eagles. Tak řekne, jo, Bad News Eagles si pamatuju. To jsou ti, kteří hráli, jo, byli na majoru, měli ten, to jsou oni. Zatímco prostě Into the Breach, to je jako... V tomhle rozhodně souhlasím a podepisuju vlastně. My tady máme jako hodně názorů od těch z té bubliny, která to žere prostě, která sleduje ty ranky a porovnává. Opravdu ten casual divák možná, až se to nezdá, ono, jako samozřejmě je to většina, ale když můžu to porovnat třeba z historie s HSKem, byl většina casual divák, absolutní většina, tak. A zbytek bylo prostě pár těch lidí, kteří to opravdu žerou. Ale u CSK je
procento, může to být třeba, já nevím, 5-10% určitě těch diváků jsou ty hardkoroví, který opravdu vidějí do toho a mají ty statistiky v hlavě a všechno, no, takže ty vidějí. Ale... Pro toho casual diváka je pak určený i ten příběh kolem, ten zažranec, ten se bude dívat, jasně. Protože to je prostě velká soutěž, jo, prostě top týmy se tady potkají, chceme vidět, jak se to stane. Ale ten casual, tomu je potřeba připomínat, prostě ve videu musí být, že na to panáček se Sinners nějak jako, pane bože, protože jemu se najednou si vzpomene, jo, aha, to je tenhle. Jo, tam je prostě potřeba tady ty příběhy opakovat. Takže jakoby ten storyline se k němu vyjadřují v podstatě lidi, pro který to není moc určený, no. Já ještě přemýšlím nad těma debatama, jestli je tam potřeba něco zmínit z toho Twitteru. Byl tam ten názor, co jsem říkal. Já tady mám za poznámky nějaký. Ještě můžeš něco vytáhnout, protože jsi to chtěl probírat. Mám tady určitě zaprvé to teda, jestli to je dobrý téma, jestli prostě se vyplatí zahraniční invite nebo ne. První věc, proč je důležitý zahraniční invite, to jsem psal. Já když jsem začínal s Kooligou dělat jako projekťák, tak jsme tady měli fakt byla Kooliga, vedle toho běžela E-League a prostě viděli jsme xkrát za rok zápas, tenkrát Sinners versus Entropic, dva top celky a už to bylo prostě, nebylo to zajímavý vidět to fakt jako dvakrát za měsíc v podstatě, jo, v základní části, v playoff, ve finále, furt jeden stejný zápas dokola. Samozřejmě, ta sezóna se neplánuje, jako nikdo letos nevěděl, že vznikne nějaký Sampi tým, jo, na začátku sezóny. A samozřejmě se to neplánuje v lednu ta sezóna, jo, takže prostě loni před mečem nikdo nevěděl, že tady bude nějaký tým Sampi, který bude se snažit dotlačit na tu špičku. Nevěděli jsme, jak bude vypadat Enterprise, nevěděli jsme, jak bude prostě nic. Takže to, že teďka máme 7, když tam zahrnu třeba Kryptovu do té top 7, 7 takových týmů, který se dokážou třeba navzájem porazit, i když samozřejmě někteří jsou favoriti, někteří ne, ale dokážou prostě hrát tady zajímavý CSko spolu, tak to tady dlouho nebylo na scéně. Jo. Takže zaprvé je to nějaká věc toho, aby ty zápasy byly zajímavější, vyrovnanější, prostě pro diváka atraktivnější. Druhá věc je, my díky tady tomuhle jsme schopni prostě nabídnout těm týmům HLTV body už od základních částí a tak dál, protože už najednou je to prostě větší event. Bělý. A ty myslím si, že jako ty HLTV ranking je jako důležitý pro naše týmy. Jo? Sorry, kde jinde ho mají ty český týmy vzít než u nás na našich akcích. Jako. Tak, jako jo. E-Games se podařilo dostat HLTV ranking, taky tam mají zahraničních spousta invitů. Ty to tam mají teda jako rozdělený vyloženě, že to je takovej už evropská akce. Jo, Republic, když ještě byla, nevím, jestli bude pokračovat, spíš si myslím, že ne, Republic teďka se bude dělat CCT asi, takže jako ten produkt jako Republic bych čekal, že asi je RIP, ale tam taky to nebyla jako česká soutěž, jo, tam bylo pár českých týmů, takže kde jinde se můžou prostě týmy, to je nižší, dostat prostě do HLTV než tady v tomhle, no. To je skvělý, všechny tyhle odpovědi. Jedna z těch pozitivních vlastně, aby jsme nebrali jenom ty hejty, byla od samotného hráče. Blogis to velmi kvitoval, tohle rozhodnutí, a byl rád, že si může srovnat s těmihle týmy. No, těch hejtů byly asi dva reálně, tam pak jinak byly spousta, třeba Kozlík tam napsal jako dobrý otázky, jo? Takže to byly fakt takový spíš jenom jako... Jasný. Že možná neděláme dobrou práci v tom, aby jsme komunikovali, proč se to tak děje a co je vlastně cílem, jo? Že se to řekne tam prostě na nějakým announcementu a my to tady samozřejmě máme v preskách a tak, ale a vymýšlíme ten koncept, ale možná se špatně komunikuje vlastně, proč tady je nějaký zahraniční divák právě do té bubliny těch zažraných. A přitom to je úplně jednoduchý, aby jsme ušetřili za ten Grand Slam, jako byly nějaké názory. Je to přesně tak, ušetříme za Grand Slam. Takže lidi, je to jenom kvůli tomu, prostě zvem sem silný týmy, který třeba nejsou úplně top 10, ale aby byly nějak atraktivní pro hráče, ale hlavně ušetříme ten milion, že jo, milion. Dva miliony dokonce. A pak si to rozdělíme, že se to rozdělíme my, když se to někdo nevyhraje. No, my s Davidem ještě ne, možná tak. S těma vyššíma ještě. No. Hele, on to skvěle to definoval Kaparza, jako když můžou random Poláci porazit Astralis, proč by nemohl CZSK tým porazit DNA? Jasný, BNI, jako já si myslím, že ta šance tady. Ale ten tady, BNI, prostě, jako Sinners jsou 21. v Evropě a BNI jsou 16. v Evropě prostě. Enterprise donedávna byli celka 26. jo. No. Já bych tady od toho šel dál, ať se posuneme, protože máme tam ještě samozřejmě tier list, tak jenom poslední věc, poslední invite ještě nebyl oznámen, tak... Poslední invite ještě nebyl. No, tak, to je poslední tým, který nám chybí vlastně. Máme k tomu řekneš? 11... Nelíkneš nám to tady zase, jo? Nelíknu vám to tady. Ale už byly nějaký... Mně se teďka líbí ty videa, který děláme a ty announcementy jsou dobrý v té videoformě. Spekulace, kdo by to mohl být. A počkej, ty jsi teďka prozradil, že to asi nebudou Mouse předtím.
No to nebudou asi mouse, to můžu říct, že mouse nebudou, protože když se podíváš na iSchedule, tak tam vidíš, že mouse se třeba kryjou. Takže mouse to nebudou, přátelé. Mouse teďka třetí, možná ale... Možná Apex. Takhle, my jsme jednali s mouse a můžu, já nevím, jestli můžu říct, že mouse mají zájem prostě přijet. Mají, ale k čemu to bude prostě dobrý? Kromě toho, to můžu tady dát showmatch z mouse třeba, jo? Kdo vyhraje mčero, tak si pak může dát showmatch z mouse. Ale k čemu je dobrý prostě pozvat fakt tým, který může vystavit fakturu hnedka, jak vyjede, jo? To ale... Já, no, ono vlastně já bych to, to možná jednou udělal jenom strucu, aby se jako ukázalo, že nemůže, no tak jste to chtěli, to, tak tady to máte, a to nemůže hrát to zábava, trošičku, aspoň není. Věříte opravdu tomu tolik, že to je tak jistý, že tady mouse prostě přejedou? Tak není to 100%, ale je to... Myslím, že ne, to není 100%, nemůže hrát trošku to domácí prostředí, jako v e-sportu to neplatí úplně, že zavřeš se do té buňky a vlastně všichni jsou stejně na tom, že jo? Jako stejně ne, ale... Jako takhle, mohl by to být, ale byl by to jako mega upset. Když někdo porazí Bad News Eagles, tak to bude, nevyhrál favorit, OK. Mm. Ale tam by to byl jako wow. Yes. To je to, že pokud se Astralis teďka nedostanou na RMR, tak si myslím, že to bude wow. Mm. To bude wow, pokud se nedostanou ani z jedné kvalifikace na to. To bude jako velká věc. Ještě když třeba vyhrajou Blast nebo něco takového. Pak tam byl poslední názor, co mě napadá, a pak už půjdeme dál opravdu, a to je, jestli by měli turnaje jako... Ten další, ono vlastně mečer už je za náma, že jo, bylo oznámení vítězi, mečer letos byly oznámeni, tak. To jsou Dynamo Eklot, že jo. To jsou Dynamo Eklot, už se oznámili už. Takže gratulujeme, ale jestli by měly zůstávat tyhle ty turnaje uzavřený, jenom regionální, jako je mistrovství České republiky, ne. Tam byl názor. Jo, takhle, mistrovství České republiky musí zůstat uzavřený, to je jasný. Mečer, jo, ale zase, toto si myslím, že... Myslím, ten hlavní turnaj teďka, ten největší, tam, kde se hrajou nejvíc peněz. CZSK only prostě, to je jasný. Ale my zase děláme špatnou trošku možná tady práci v tom, že nekomunikujeme tady. On, Tipstor CSGO Praha, oni tomu všichni říkají, dokonce o tom někteří píšou, že to je prostě v Tipstor CSGO online, že bylo mčer a tak, takže oni aj ty novináři se v tom čas motají, e-sportoví, ale tady v tomhle to možná děláme trošku špatnou práci, že není jasný, že prostě toto jsou. Bratislava online, Praha jsou prostě ty tři eventy Tipstor CSGO, který spadají do nějakého road to mčr, takže tam se může dít jako téměř cokoliv, ale jsou tam mčr body. Mm-hmm. To je to důležité, že tam jsou mčr body. Příští rok třeba road to mčr bude, já nevím, Saska Ilíkaj bude road to mčr. Budou tam třeba mčr body. Není. No, jo, nebo e-games budou třeba nějaký mít mčr, takže budou taky spadat do road to mčr, ale jsou to prostě samostatný event, který, to není kvalifikace na mčr. To by se mi strašně líbilo, kdyby tohle bylo. Třeba Blast je celkem taky v tomhle spolupracuje, když se podíváme na World Final postupou z Majoru, že jo, a CSL Pro League například vítěz, takže jako na Blast World Final myslím. S SEI můžu mít mčr body, a tak kdybych psal na SEI prostě, jak to, že dám mčr body a můžou tam hrát všichni. Víci, že nejsme vlastně konkurence, ale tak trošku prostě tady toho, to si myslím, že ten systém jsme neodkomunikovali dobře, asi to bude muset jako tady tu boring a to je zase... část nějak jako líp komunikovat. Jo, to je možná jo s tým ústek, protože nevím, jestli správně komunikujeme to, že Tearless dneska budou snipři na CZSK. To jsme chtěli původně, ale pak jsme si řekli, že to necháme až po tom eventu. Co nás tady nabejtili. Snipři to nebudou, ty budou zase někdy příště. Klasický fake flash. Počkáme tady. Si na snipery, si počkáme po Praze, až budeme mít data nějaký, že jo. Jo, já už bych teda poprosil naší produkci, jestli by nám tady tím kouzlem připravila naší scénu pro náš tier list. Já jsem zvědav, jestli se to podařilo. Podařilo. Yes. Parádička, máme to tady. Ještě dobře. Tady možná, Davide, ukaž ty, můžeš ukázat tam, že to je, tam jo, mají lidi. Dole, kdyby si jdu nevím, tak tam. Zde, prosím, dámy a pánové. Musíte dobře. A my tady máme tady mapy, které si dáme podle nás, které jsou jako asi nejlíp udělané nebo historicky nejznámější podle nás a ty jsou to taky nejhorší. Ty mapy, které zná i casual. Prostě, člověk, který párkrát zapnul CSko a šel si ho zahrát, tak ty mapy zná pravděpodobně. A protože my to nemůžeme hodnotit z pohledu hráče, tak my si to dáme, který mapy jsou podle nás nejzajímavější a méně zajímavý z pohledu diváka, na který se můžeme koukat zajímavě. Protože co se týče hraní, tak já to tady mám před sebou teďka. Na matchmakingu tam je to prostě 30% Mirage, 20%, 21 Inferno, 19 Dust, pak ještě Nuke jakž tak, 7,5%, Over 7, pak už to jde Cash, Vertigo, prostě Ancient 1% na konci úplně, jo. Na Faceitu, tam Mirage není zas tak brutální, má jenom 28%, jo. Pak je Inferno 24, Dust 13 a pak už to je zase pryč. Overpass má 10 ještě a pak se to bortí. Takže co se týče toho, co preferují hráči, tak ty data celkem máme. Tam prostě Mirage furt se rovná CSko. Ale co se týče sledovanosti, kde se
na co se vám prostě dobře dívá, na které mapy se těšíte, na kterých jsou ty nejlepší upsety, co vás nenávidí. Davide, Inferno určitě, Tier S, ne, za tebe. No, pojďme po pořadě. Máme tady první... po pořadě. Já bych možná začal tím, že bychom si stanovili nějaký úplně nejvíc bottom prostě. Tak to... největší trash ze všeho je Mirage, to si myslím, že... Ne, to vůbec jsou. Ne, dobře, to by řekl Banán, že jo. Já si myslím, že na dívání největší trash je Vertigo. Co? Ale máme tam ještě ty mapy jako Itálie. Největší trash na dívání je Inferno. Sorry jako. No možná, že seš přejezený. Dobře, tak to, jako, tak to já, asi radši vezmeme postupně. Inferno, to, jako no. Tady jsem neschodnem, protože já to třeba to, argument, já to budu, no budu to argumentovat opravdu. Tak pojďme, tak a budu opravdu jako ten casual divák fakt. Tak jo, co je první? Das dvojka. Já mám das dvojku. Rád, myslím si, že pro mě negativum té mapy je, že to taková saveovací mapa trošku, že je tam... Do retakeu se moc nechodí. Že když už jdeš do retakeu, tak je to prostě taková víc... Musíš mít početní výhodu nebo srovnanou, určitě ve 2v3. Utilitu prostě, jo. A, jasný, a tak. Není to, není z toho to taková shortu ta... třeba, jak se blbě retakeuje ten set. Nechci říkat, že to není úplně jako epic clutch mapa, že by tam byl nějaký brutální highlight, může. Ale není to pro mě taková, je to taková hodně saveovací, jako žame mapa, jo. Takže tohle z toho bych jí trošku ubral. Na druhou stranu, co si myslím, že je pozitivum Dustu, je, že každý zná Dust. Je to nejhranější mapa na světě v jakýkoliv FPS hře, jo. Takže Dust 2 tady z tohohle, z toho, když koukneš, vidíš, že jsi na Dustu, víš, co se děje. Mně se osobně, když řeknu Dustu, nelíbí moc ty souboje... Na midu. Na midu zrovna to mě nenapadá, třeba long právě a Bčku, prostě úzkej, rád, to od začátku úzkej prostor prostě, z kterého vybíhá tým a pokud ta CT strana, jasný, pokud máš víc taktik, že rozbíháš třeba mid do toho a tak dále, ale nelíbí se mi ty souboje na těch longích, vlastně na krajích obou mapy. Okay. To se mi moc extra nelíbí, to musím říct jako jednu věc, jinak... A zase se mi tam líbí ty snajperský souboje. Já musím říct, že jako z pohledu třeba, když na to sázím, tak jsem strašně si říkám, ty jako ta CT vlastně, že by to měli ovládat CT, ale ono vlastně strašně těžký třeba pokryt teď Ačkovej site, jako tam, pokud nemáš obsazený ten long vepředu, vytažený opravdu, tak je to velmi těžký, ale dobře, nebudu to hodnotit takhle. Já jsem se možná zamotal trošku víc. Já bych to dal tak jako do středu, no. Ale za mě, jenom jak jako rekapitulace. Máš tam sniper duely, můžeš tam mít close range duely, ta mapa je poměrně vyrovnaná, co se týče jako těch stran, ať už CT nebo TS. Za mě určitě patří někde mezi A a B tier, protože přesně jeden z těch hlavních důvodů, proč bych jí zradil takhle vysoko, je to, že kdokoliv se na tu mapu podívá uprostřed toho zápasu, tak ví, že je na Dustu. Jasně. Všichni vědí, že se hraje CS, že to je Dust. Jako já taková zajímavost, možná si myslím, že tam padá možná nejvíc killů ze scoutky, jako co tak si vybavuju akce, tak scoutky, jako smyslou. Tam jsou highlighty z toho hodně často. No. Dobrá, takže, za mě Bčko. Bčko, já bych, Bčko já bych to dal do středu, no. Tak Bčko, já bych dal takovej... Dust 2 do Bčka. Dust 2 B. Do Bčka. A už nám tam přijela nějaká kouzelná myš. Tak. Do Bčka, no tak, takhle, tak, přesně. Dobrně. Tak, Nuke. Tak tady chci začít já, to je mapa jedna, která se mi opravdu nelíbí. Nuke se ti nelíbí. Ne, strašně to nemám rád. Hraju to nerad, protože jsem to hrál asi dvakrát v životě, protože nevím, jak se dostanu z jednoho sajtu do druhého. To je můj problém. Tiká všude bomba stejně. Úplná blbost, nesmysl a nelíbí se mi ale opravdu ani ty soubory. Ale díky tomu máme jeden z nejlepších highlightů nelíbí na světě. Nelíbí se mi ty prostě, výběhy no. Prostě z těch jsi dveří. Jsi ten ninja to strále, ten nedefuse. Mně se Nuke strašně štve, opravdu asi nejvíc ze všech map. Ale já na koukání. Já obecně nemám rád z pohledu diváka, jako casual diváka, vertikální mapy. Myslím si, že vertikální mapy jsou, proto jsem říkal, že Vertigo je totální odpad z pohledu diváka, ale musíš znát, abys věděl, že co se tam děje. Ale Nuke za mě ještě líp zvládnutý a furt jsou tam jako hezký místa. Máš tam ten outside, který je zajímavý. Ten je byl, jasný. Máš tam hezký utility, který můžeš mít namyšlený a jsou tam, je tam takovej dobrý clutch potenciál a i tím hevnem a tady tímhle s tím. Mně se Nuke líbí, já mám Nuke rád. Jsou tam squeaky door, nejničenější dveře na planetě. Jo, no, tohle místo se mi absolutně nelíbí a padla toho je secret, jo. Hater, prostě. Secret je tam venku. Tak ta bouda, co je tam nad nima, tak ta se mi moc nelíbí, no, jak se vybíhá k silu. To je. Takhle to je opravdu z casual diváka pohledu. Tam, ne, opravdu ty souboje, mně jediný, co se jako líbilo, je taktika Canada Face na Nuke, kdy tam skákal, pěkně proskákal, udělal tam ty rychlý killy, to se mi líbilo, tak daj si tam vymyslet. Jako outside rozhození smoků se mi líbí, dokonce se mi líbilo i, že
týmy vlastně, a to už se dostávám dál, ale že třeba vím, že Lekr ve svém videu rozebíral, že když přiletí od Navi určitý Nate, tak ten hráč bude skrytej na tom jednom místě na outsideu. A opravdu to věděli, že jinak to vědět nemohli. Mně se mě líbí. Máš tam i prostě to, že je to hodně závislý na tom, který hráč co drží, když máš na rampě. Prostě. Mně se to, já bych Nuke dal zhruba na stejný, jak Dust. Já bych dal Nuke na Ačko. Já přemýšlím, jestli je to lepší. Tam se děje tolik zajímavých duelů, tolik zajímavých jako situací, které tam můžou nastat. Můžeš, ať už seš Tčko nebo Sítičko, můžeš hrozně dobře pracovat s informacema. Rotace, Vem si. Jednu dobu, teda nevím, kdo už to byl, ale jednu dobu byla hrozně velká meta rozhodit outside, jít na rampu, nebo rozhodit outside, jít do secretu a pak se vrátit do mainu. Astralis to dělali. To jsou všechno jako taktiky, které jsou už vlastně hodně advanced. Já jenom upozorňuji, že furt to hodnotíme z pohledu diváka. Jo? Mě se nevím, že se tam nemůže jako moc pushovat třeba za CTčka, že to neprobíhá většinou. Jo? CT mapa, why pushovat? To se mi nelíbí, že tam není agresivní hra, že se tam jsou to takový šachy, je to hodně v open coolu mi přijde, to je strašně důležitý podle mě na té mapě. Za mě Ačko, ať se někam posune. Tak já to za mě Dčko, no. To je Dčko. Ne, jako Cčko. Tak já to dám do Bčka mezi vás. Tak Ačko dáme. Ne, konec. Tak je to Bčko. Jo, tak Bčko, jasně, já jsem se zkušel. Nuk patří teda do Bčka, tak jo. Za nás. Je to průměrná stří. Já bych to dal taky do A, ale prostě Kany to tam táhne dolů. Dobře, no, jo, přesně tak. Kotví. Můžou nám napsat do Twitch chatu, jak to vidějí oni. Oni možná spíš budou souhlasit s váma, ale... Já si myslím, že Twitch chat nás vyhejtí to, co tady... Jo, dobře. Train. Train za mě taky S-tier, jakože já Train patří mezi moje nejoblíbenější mapy v CS-ku. Chápu, že pro casual diváka musí být úplnej madness, protože prostě tam máš 18 vlaků, přesně 16 tak. různých pozic, prostě, který koluješ číslama, do toho je tam popdog, do toho je tam prostě že jo, nad Bčkem. Takže jako chápu, že pro casual diváka je to mapa na prd, chápu, že zmizela i z kompetitivního mapoolu, ale za mě je to fakt jedna z nejlepších map jako v historii CS-ka. Tak mě zase musím říct, že se mi to strašně nelíbí kvůli těm vlakům právě, co jsi říkal. Jsi casual, to je no právě, to chcem. To je dobré, to je on mi tady každý máme tady zástupce. Hele, já bych Train, tam je problém, že Train jsme moc neviděli, že to všichni vraky nejsou tam hezký ani vůbec, je to furt, že schování za vlakem, vykouknutím, je to o timingu jenom ty killy. Good times na a to nehodnotím ani celkový CS se mi vůbec nelíbí, protože killy v COD 2 byly mnohem hezčí. Takže CS tier D. Ne, každopádně Train. Mně se to moc nelíbí, jak to zase dal, za to Cčka. Já bych ho dal do Cčka, dám ho pod. Jo, tak s tím souhlasíte, jo, okay, to souhlasím. Dejme Train do Cčka. Dejme ho do Cčka, tak, když je to srdíčko. Kanály, to jsou Benátky, předpokládám. Jsou Benátky. Neměl jsem možnost se s tou mapou jako setkat. No hlavně, jako tu neuvidíme, že jo, to uvidíme ne. Tak možná v nějakým showmeči. Já nevím, jestli to nedávat prostě... Jestli s tím chcem ztrácet čas a nedáme prostě ty CS-kový do Dčka, jakože jsou to jako mimo prostě. Kanály jsou mimo, za nás Dčko kanály. Ať tady nekecáme o ničem. Přesně tak. Těžká. Yes, tak ta se mi strašně líbí, kluci. Nenávist. Strašně úplně. Možná si budu trošku protiřečit, že tam jsou zase... možná si budu protiřečit, že tam jsou zase malý prostory, kterýma se musí vybíhat, ale je tam ten mid, jsou tam ty sniperský výběhy. Keška je... Strašně se mi líbí. Já vždycky, když vidím jakýkoliv simplový highlighty, tak mi přeběhne mráz pozad, říkám si, fuj, to je hnusná mapa, ještě, že už tady není. Protože první. Se líbí. Reinovi a simplový highlighty jsou vždycky, ale tam figuruje jako... Keška. Ne, zase, jako, když se na tom zamyslím dál, tak ne úplně strašně. Ale jako líbí se mi. Dal bych jí třeba jako do toho Bčka, no. Na Kešce je jediný dobrý, že to je v Rusku prostě. To je jediný zajímavý. Hele, Keška prostě není hezká. Keška není hezká designově. Drží se prostě zcela zásadního map layoutu, kdy máš prostě jednu cestu na B plus cestu z midu na B. Klasický. Z midu na mid, na A, OK, dobrý, mid prostě pro všechny, a nebo dvě cesty na A s tím, že jedna je nepoužitelná, pokud neumíš dobře použít utility. Další mínus té mapy je to, že je to tam všechno plechový, takže všechno se dá wallbangovat, takže to pokud to hraješ na casual úrovni na matchmakingu, tak ti garantuju, že od Eagla vejš, prostě budeš mít v každý hře na cache cheatera, v každý, prostě vždycky, mít to je na Nuku, úplně jako, insane. Budeš mít na Nuku taky. Ale ty Keška za mě teda byla jako fakt v tomhle úplně šílená. Takže za mě Keška prostě do Dčka za mě do maximálně. Za mě do Aťka, no. Za mě, když Dčko řekneme, že je prostě... Možná pokud teda řekneme, že Dčko je jako nehodnotíme, tak nevím, jestli bych neposunul teďka...
Pojďme posunout do Ačka, když řekneme, že... Dust by měl být Ačko, podle mě. No, jestli Dčko vyhradíme pro ty, tak bych tak to celý posunul o jedna nahoru. Kromě toho Dčka, jo? Takže produkce, prosím tě, z Bčka do Ačka, z Cčka do Bčka. Hmm. Tak. A možná nikdo neví, kdo tady to tím kliká. Tím pádem cash bych já dal teďka do C, no. Tak jo, I'm sorry. To zní jako rozumně asi. Přihlasujem Kanyho tady v tomhle takhle. Asi jo. Jo, cash, jako já, ale není to ani v kompetitivním mapulu. Ale bejvalo. Bejvávalo. I já jsem to zažil. To jako, tam není třeba cobblestone a ten dám do A. Dobrý. A je pravda, že se mi tam moc nedařilo, tyjo. Ale to dál, Inferno. Céčko. Dčko, absolutní Dčko. Ne, cobblestone. Jo, cobble. Tak za mě T-Res. To byla jediná mapa, kterou můžeš hrát, jako když neumíš CS-ko, protože jsi skočil dolů do pitu s P90, ta ještě střílela tenka, byla hrala a měl jsem to strašně rád. Strašně se mi ta mapa líbí, výborná, diváka, nejlepší, z pohledu, diváka. Z pohledu diváka, nádherná, krásný souboje, je tam to podloubí, že, o kterým vybíháš na jeden side, pak je tam ta dlouhá, tam dá se přes ten pit skočit, tam jsou zajímavý tam close range, to bych chtěl vidět na kompetitivní scéně. Teď nevím, koho jsem to narazil a je jeden z těch úplně tier z hráčů, tak říkal, že bych chtěl jednoznačně cobblestone zpátky, že to je nejlepší mapa historie. Ale nemůžu říct, který to byl, ale jeden z těch rozhovorů posledních, co náhle to byly. To byl nějaký boomer, ne? Hele, pro mě kobble je takovej defalut, tak ne defalut, ale to je špatný slovo. Pro mě kobble je takový průměr. Nevím, jestli to nebyl Gobi's Big, že jako, to říkal trenér. Z kobblu, když jsem se díval a byl ještě relevantní v mapulu, tak mě jako nikdy nenadchl a nikdy nesklamal. Bavíme se o koblu ještě předtím, než se dalo boostovat, samoboostovat. No, novej kobl, asi tak poslední kobl. Nový. Hele, jako kobl, je tam pár highlightů a pár zápasů, který patří určitě do historie CSK a jako vzpomínám si třeba na Snaxův highlight s P250, Snax and the Big Apple is Hungry. To je jeden z nejlepších highlightů ze historie CSK, OK. Ale ta mapa byla, jako její zásadní problém byl to, že byla hrozně nevyvážená. Tam prostě jedna strana vždycky dokázala dominovat tu druhou a v tomhle tomto pro mě z pohledu diváka nikdy nebejvalo jako tak zajímavý. Z pohledu hráče už ta mapa je jako zajímavější, ale z pohledu diváka bych ji dal na Bčko. Já bych ji dal k trainu, jo, já bych dal kobl k trainu. Já bych ji dal určitě vejš, ale tak přehlasujete mě zase. Pojďme do Bčka. No nás přehlasuješ ty, my to jenom pustíme něco. Uvidíme. To takže máme. Assault, Itálie, Milicia, všechny do Dčka. Do Dčka, jasně. Assault je srdíčko, na tom jsem strávil jako v jedna trojce, tyjo, v tisíce hodin. Pamatujete si někdo na takový ten český dubbing CSK, který byl v jedna trojce, myslím? Ne, to jsem ještě nebyl Luděk na světě. Sobota, to jsem nebyl na světě ještě, no. Kráso, to byli. To si platíš s Poldou, no. Ne, to bylo právě jako pozor, hážu granát. To bylo úplně legendární. Fakt. To sada. Aha. Totál. Tak, máme tam Miráž. My Rage. Tady začněte asi vy. Já asi, jako... Miráž. Nevím, no. Je to taková mapa, která je jedna z nejčastějších. Mě Miráž strašně baví na dívání. Asi mě taky. Jo. Mě taky. Já si myslím, že Miráž je prostě S-tier. Já vím, že to je odporný, jako že nikdo nechce hrát jo. Už, ale na dívání ta mapa je fakt zajímavá. Tolik zajímavých věcí, které se tam můžou stát, tolik retake potenciálů, prostě tolik toho, že to jeden hráč může rozhodnout. To je prostě S-tier za mě. Je strašně zajímavá za mě. Na oba dva sajty jsou prostě set executy, který se dají různě modifikovat. Můžeš to hrát přes mid, můžeš to hrát přes Ačko, můžeš prostě hrát agresivně, ať už seš na jedné nebo na druhé straně. Ano. Můžeš vymýšlet různý boosty. Podívejte se na Monesiho, který tam vole permanentně vymýšlí různý one way smoky. Teďka je tam zase nějaký nový one way smoke z okna, teda z okna z kitchenu na Bčko. Je to jedna z nejvyrovnanějších map, která je v map poolu, co se týče TCT jako statu. Za mě Miráž opravdu jako S-tier. Jako je to odporný to říct, ale I love Miráž. Já jako, osobně jako na ní taky zahraju úplnou tušku, jako na 99% map. Nebaví mě na ní hrát, ale koukat a kástit Miráž je nejlepší. Super. Jo, I agree. Souhlasím, S-ko, jo, už ji tam máme, tak. Super. Italii, teda co tam je, Office. Office. Fiska. Tu zrovna znám, nebudem jí hodnotit asi. Dčko, jasně. Jo. Jsou tam rukojmí. Mimo hodnocení, někdy si můžeme dát CS mapy. Tak, jako. Hoši, teďka začnu, Overpass za mě zase. Nádherná S-mapa, nejhezčí, nejradší hraju, musím říct, a hrozně krásně se mi na ní kouká. Je tam hrozně moc možností zase, strašně pěkný, hodně zvratů tam je, rotační mapa, takže, krásná. Jo, Overpass si na koukání, když nad tím tak přemýšlím, tak je takový zajímavý, no. Overpass je dobrý na koukání, to je fakt sexy mapa. Highlighty jsou z toho úplně nádherný, jako. Jo, ale občas já se tam stane, že se ten tým urve.
Ale jinak je to... Já jsem viděl teďka hodněkrát, že jsem si říkal, tyjo, CT mapa, věřím víc CT, ale stalo se, že prostě na téčka, třeba za CTčka ani bot, jako, že ten obrat přišel, jo. Máme tam, jo, může to potahat jedna, jako kterákoliv strana, může to... Asi overpass, tyjo, pro mě, nad tím jsem nikdy nepřemýšlel, ale ono to bude jako nahoře úplně, možná. Jo, hele, jako za mě overpass taky stejná kategorie jako Mirage, je to jiný def, jakoby layout mapy, který není úplně tak standardní, máš tam velice dobrou oblast v konektoru, která ti vyústí na B-shortu a pokud kontroluješ jako ať už CTčko nebo Tčko konektor, tak reálně kontroluješ hodně velkou část mapy, můžeš ho tam tuď dobře pracovat a za mě jako overpass, aka all of pass, S-tier mapa. Já si myslím, že overpass bude nejvíc rozpolcený. Já bych ho dal nahoru do S-ka, protože se na něj baví koukat. Určitě. Ale myslím si, že tam bude prostě nejvíc lidí, kteří řeknou, že overpass je nejvíc boring mapa na dívání, která, že nic jiného nebude tak kontroverzní jako ono jako záleží overpass. Podle mě, na koho tam koukáš, no, protože vždycky, když, ale když, protože tam ty CTčka, můžeš hrát buď strašně agro, hrát prostě přes dominanci midu a najednou je to úplně jiný zápas, než když se pak díváš třeba, teď se teda jako neurazí, a když se podíváš třeba na Sampy, který ten overpass hrajou, takže jsou prostě zakopaný na setě a čekají, jak turety. A maximálně si pomůžou utilitama. Ale máš tam taky hezký... Okej, pak je to nuda. Highlighty prostě, co jak to tam postřílí no, všechno, to, jako... Ježiši Kriste, to je úplně legendární, jako jo. Ale musí se to hrát trošku jako na agro, no. Má tam svoje místečko, no, jdem dál. Určitě, takže Esko, tam máme overpass. Já jsem ještě jenom chtěl říct jednu věc, nevím, jestli jste to zmiňoval na konci, protože jsem koukal teďka v rychlosti na info od Blastu, že tam máme zajímavý content video potom na... ten další průběh dnešního programu na Playzone, ale každopádně overpass, že tam jsou takový ty parádičky, že ten triple boost je tam vlastně. Přejede, vlastně může, ono se může stát, že on z toho triple boostu ani ten heaven nemůže trefit, protože tam projíždí vlak zrovna, ne? Je to tak? To je super. To jsou tak, to je skvělý, že tam je ten RNG. A je to RNG, kluci, nebo to je RNG. Je to ten vlak má jiný rozvrh vždycky v tom kole. Ne, myslím si, že na začátku mapy jede ve stejný čas. Na začátku jede vždycky stejný. Aha, to je škoda, že by měnili řády třeba. Měl zpoždění. Ale nemyslím si, že někdo kolem toho hraje, jakože by píkoval, až když projede vlak. Dobře, ale jakože okay. Mě na overpassu baví ty timing shoty, že ty můžeš jako, je to fakt insane, povede se ti to jednou asi z 50, ale třeba za téčka můžeš skoro z té spawnu prostřelit týpka, který vybíhá pod té CT spawnem na B. Dobrý wallbangy prostě, do konu vlastně, můžeš taky wallbangy. Dobrá, musíme rychle dál, Vertigo, tak. To jsme říkali, že... Za mě Vertigo je bohužel prostě vertikální mapa, takže když se přijdu podívat na CSko a neznám to, tak tam najednou mám dvě takhle mapky pod sebou, mezi kterýma mě lítají panáčky. Ještě jsem někde viděl, nevím, jestli to neměl Blast nebo Republic, kteří to měli animovaný ten přechod toho hráče, takže to tam prostě, když někdo strifoval na rampě, tak takhle lítal, tyjo, mezi těma dvěma částma mapy. A je to ta vertikalita pro CSko, mně se tam prostě, CSko není vertikální hra pro mě, I'm sorry. Vertigo, já mám rád ty situace, které se můžou na Vertigu nastat, mám rád prostě ten push na to dobíjení rampy a tady tohle, je to zajímavý, ale za mě je to prostě jedna z nejméně přehledných map pro casual diváka, která je v map poolu aktuálně a je to tím, že to je prostě vertikální mapa. A jenom tady za tohle, to co jsme říkali u Dustu, že prostě se podívám a vím, že se hraje Dust, tak se podívám na Vertigo a vím, že prostě, když nejsem zažraný CSkař, tak nevím, co se děje. No. Takže kam to chcem dát? Hele, já tady ale souhlasím s naším Twitch chatem, který je v tomhle tom jako neoblomné a Vertigo je S-tier prostě. Tak to bych zas neřekl, ale mně se to teda líbí. Já taky jakože bych to nedal do S-tieru, ale minimálně do Ačka bych jako se o tom chtěl pobavit, protože Vertigo je přesně jedna z těch map, která podle mě definuje moderní CSko. Jasně, je tam velký problém se zvukama, to je prostě zásadní věc, která by se měla jako vyřešit, kdy ty jako ti tam týpuje dupe, ty seš na midu, ty ho slyšíš dupat a vůbec vlastně jako si nemůžeš myslet, kde je. To se mi jako platí vice versa, ale dají se tam výborně házet executy, dají se tam výborně pushovat různý sajty. Co mě jediný na tom vlastně vadí, na té mapě, je to, že ta meta je shiftlá tím směrem, že Tčka prostě chodí přes Ačko, protože přes B je to insanely těžký. Buď musíš jít přes kontrol midu, což se taky za ty CT se jako brání poměrně jednoduše, anebo Bčko se dá solo holdit, sorry jako.
Já jsem pro takže Ačko, za mě Ačko. Já jsem pro Ačko zejména z důvodu, jak důležitý tam jsou utility samotný a jak díky tomu, že ovládáš v určitém timingu a spolupráci týmu, tak... Můžete mě přehlasovat. Tady mě přehlasujte vy. Já si říkám, tak jako mě baví Vertigo osobně, ale vidím tam strašně moc problémů, který prostě já s tím může casual hráč mít. Já bych jí dal do Ačka teda. Kam bys jí dal ty? Já do Ačka? Tyjo, já bych jí dal, z toho, co tady máme, tak bych jí dal... Jako Blstownu. Ke Koblu, no, někam. Davide. Ale... Je za mě Ačko. Tak Ačko. Ačko, prosíme, druhou mapu, teda předposlední mapu. A Inferno jako poslední a opravdu v rychlosti. Inferno za mě na koukání spoustu, zase je to o rozhazování, mně se to líbí na koukání. Inferno je strašně statická, vlastně banána. Mně se to teda zase líbí. Banana, no. Ale tam jsou taky ty rotace. To nejlepší, co je na Inferno, rozhazování. Jsou slepice. Jo. A na Inferno se stala nejhorší věc na planetě, která se kdy v historii CSka stala. Píky tam můžou probíhat výborně. Na Infernu se stala jedna z nejhorších věcí, která se stala a už se nikdy nestane. NA tým vyhrál Major na Infernu. To už se nikdy v životě v historii CSka nestane, tak tohle. NA tým vyhrál Major na Infernu. K tomu se pak musím dostat při tom blástu, jak vy moc hejtíte v NA CSko, se nám nelíbí. To protože to mím. Ne, už tím. Hele, prosím já tě. Se vás potom chci zeptat. NACS je mým stejně jako Inferno. Inferno je prostě krásná mapa. Úplně basic mapa, která je v CSku úplně stejná hrozně dlouho. Ten gameplay tam vypadá asi tak, že se proti sobě rozběhne 10 hráčů s tím, že se odhodí asi tak jako 4000 utilit a pak se minutu stojí a čeká a tak. Takhle se tam stojí, čupí a nikdo nejde. Kluci, ty, co budeme dělat? Hele, tak vyvolkujeme přes celou mapu, jaký... budeme volkovat na druhou stranu a mezi tím prostě pak na timing tady CTčko jedno píkne a zjistí, že tady nikdo není, takže pak ten prostě hold Ačka tak. Bude úplně easy a jenom prostě tam týpek takhle drží volek rozher. Tam nemáš to žádný úplnej nonsense to vůbec, prostě. Když netočíš banán, tak nemáš žádný info prostě, nevíš nic, co se děje na té mapě. Já bych ho dal zase ke Koblu prostě. Ne, to je keštýr. Keštýr, úplně easy keštýr. Dobře, DJ říká Cčko, já říkám Bčko. Ačko. Ty říkáš Ačko, takže do Bčka, do Bčka, midu. No, ale to je úplně jako naše selhání. No tak já nevím, teďka by mě zajímal názor chatu, mně se to teda na dívání fakt líbí. Prosím, dejte mi zapravdu, že na Inferno se nedá koukat. Ne, jako dá se na něj koukat, jo, ale ten přesně, západ... tady se vyboostíš na Toriku a koukáš na TikTok, to je přesně... S-tier. Ale jo, to píše Dave, to není nějaká kreveta. No tak jedno tam Ačko, jedno Sko. Inferno. Inferno slzy týr a Skadare, ty seš taky už, ty jo. Dčko, Inferno mám rád Sko. Vidíš, diváci mají rád, já na něm mám nahráno nejvíc, hrál jsem tuhle mapu jenom. Byl jsem hodně konzervativní začátku. Kdyby na Infernu nebyly slepice, tak ta mapa už není v rotaci. Tam jsem se naučil trošku. A hitnul jsem. Přes silver, zlatý ranky, dobrý. No to je asi vše, tímhle možná skončíme. Přátelé, vám... My nekončíme, ale. My nekončíme a vám oběma děkuju samozřejmě, ale dneska vlastně ani nekončíme. Takže děkuju spíš vám, že jste se koukali na 27. díl podcastu, PlayStation podcastu. Každopádně příští týden se vidíme. To bude složitější. Že jsme to zase mohli zrekapitulovat po ty, co poslouchají, a to je jedno. To jsme mohli, no. To jsme mohli. Hodíš nám to tam ještě, ať přečtem ten list. Já se to vám, je ale strašně... Vyhodil. No dobře, tečem teda už trošku. Tečem. S-tier. Takže pro všechny, co se koukají, co poslouchají na Spotify, tak kam jsme dali to Inferno nakonec teda, do Bčka, jo? Tak. Takže S-tier, Mirage, Overpass, Ačko, Dust 2, Nuke, Vertigo, Bčko za nás Train, Cobblestone, Inferno, to hlavně díky mě to Bčko, protože Cobblestone a Inferno jsem tady kluky trošku se snažil nahnat do toho, že to jsou hezký mapy, Cčko, Cash, tam jsem to taky udržel možná těsně na, no vlastně ne, Cčko, dobře, no, ale já bych to dal, veš. A Dčko, Kanály, Assault. Italy, Militia a Office. Tak. Office se mi teda líbila. Jasně, protože jsou to nehodnocený. A ještě jedno je potřeba zmínit, že je to z pohledu diváka slash castra slash casual. A takže... já jsem měl to hodnocení nejlíp, ne, protože na hraní, ale na z klasického casuala jsem to tady zhodnotil. A pak příště přidáme i Tuscan. Jo. A příště možná rozebereme snipery, ale já tady úplně neslíbím, kde to bude ještě, protože my, nám už tam to naráží to do Discord, ale vy to uděláte určitě ze studia. Před Kouskaldou. No. Takže před Kouskaldou nejspíš někdy před nějakou z těch jednotlivých hracích dnů, tak uděláme další podcast 28. už příští týden, takže rozhodně poslouchejte nás na Spotify, sledujte na YouTube nebo u nás na webu a tak dále. Děkujeme moc, že jste se dívali a za zhruba 10 minut začíná stream znovu z Blast Premier Fall Groups, takže určitě přijďte. Zatím se mějte, ahoj. Čus. Nazdar.